barem zebra. No víš co, tu špunt, ne? A někoho se střelí. Nějaké auto. To mám strašně strach, ne? Čo bych, já se neoddělal po mě ten papě. Oddělal vám drátek. No, mě to střelí další šití lidí a plec někoho do čela. Ale nemá nic nejlevnější tu. Štěstí. Chci držet, víš jak je. Tak jo, jdeme na to? Jo. Okna? Tam na tači. O, skleničky. To pro Roma. Dobrý, já budu dřet. Tak, já bych měl takovou chytelou chvíli, že? Tak jí podám, jak jí podám. Takový divný to. Tak zatáč se to velmi nadívá. Já. Dobrý. Jo? No ale to otevřené okno už zavřu. Tam někde, můžete tam někdo dát? Yeah. Tak panové, takže na zdraví, ať se nám to dneska ten podvečer vydaří. A jo. Autobus jiný, ale trošku jiný. No já to bez mě snad. Okno.